Ahoj vám všem, je přesně 8:30 a já právě jdu do Prahy do studia, kde budu natáčet novou písničku na dětské CDčko. A my tady máme takhle krásně sníh a jsem zvědavá, jestli bude sníh v Praze. Vítej Praho a Jižní spojko. Tak už jsem po 2 hodinách dorazila do Prahy a teďka už jenom dojít do studia. Asi tady není žádné. Ty, ale je fakt neuvěřitelné, jak hrozně moc se těším. Nezdar. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Tak vítej, vítej u nás. Já jsem se těšila. No to bylo jasný, to bylo super. Tak takhle to tady vypadá ve studiu. Tady takhle zpívám. Tam je kamera, kde mě sledují, jak zpívám. Tam je Ondra. A dobře se mu daří. Ruce mi sypá levceník. Pepa vede vlastní podnik. Vypravěč, puberťák, matka. Jak to s tím refrénem? Už natáčím. Pochuť si popřejeme. To bude hlavní, ten to zpívala s tou taky dále. A ten to musí být z hlavní věce. Dobrou chuť jako, si popřejeme. Se odlišila toho a že oni budou zpívala si dole. Jsem dotočila první verzi, tak co mi na to řeknou. Teďka se mi vynadají nebo ne. Bylo to fantastický. Lída ráda prostírá, co pak všechno na stůl dá, misky, lžičky. Zůstáváš. Sami už jíst nebudeme, dobrou chuť si popřejeme. Jedno náročná, vím, ale jo. Dobrý. Ok, tak další cvičení. A pak mi zase řeknete, ne? No, pak přijdeš a uděláme další. Děkuju. Ondra, Štěpán. 13, 14 byl hal. 3, už je to zaplý, raz, dva, už je to... Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Paráda. Spolu. Zůstáváš. Sami už jíst nebudeme. Zůstáváš. Dobrou chuť si popřejeme. Super. Tak já to pustím a klidně, když si klikneš na ty, na to voc, šéfovi. Tak si vlastně můžeš udělat panorama. Mě třeba občas pomáhá, když hlas udělám, ale si to prostě dám víc do jednoho ucha. Jo, a jo, z jednoho ucho. A tohle to je... Jo, vidím to. Jo? Jo, tak takže jo, vlastně můžeš i... Plus teda, kdyby si s tím chtěla hrát, tak ten equalizer je nahoře, tak na co klikneš, tak všechny ty čudíky fungujou to, co jako máš kliknutí. Jo. Sami už jíst nebudeme, dobrou chuť si popřejeme. Dobrou chuť. Pojďme myslet tam nějaký jiný. Dobrou chuť. Jedinej ten dobrou chuť nesedí. Dobrou chuť si popřejeme. Tam to unison E. Dobrou chuť si popřejeme. Dobrou chuť. Sami už jsi nebudeme, dobrou chuť si popřejeme. Takže sami už jsi nebudeme. Jako změnu uděláme, jo? Ano, no. Jo, to bysme dali.
Kristý byla tak moc hodná a přinesla nám pizzu. Ale dobrá, Ondro. Přednost má Eva. No, tak vidíš, na výběr. Já už jsem si koupil, ale tam máš jsou... Já jsem jako dobrý. Výborná, dobře jsi uvařila, víš? Taky mi to říkám, že pán v tom obchodě. Počínci, pouštíš půlku tohoto, Eva naváže, rozumíš, jo, pokračuješ dál testu. Tak, my jsme právě tady s Evičkou dotočili písničky na desku, která se jmenuje Pospolu u stolu, používejte hashtag. A je to CDčko pro děti, první stupeň, předškoláci dostanou krásný edukativní kufříčky a v tom najdou CDčko 12 nových písní o tom, jak je dobré žít zdravě a jíst zdravě. My jsme dotočili teďka směr domov a já doufám, že se vám video líbilo a udělali jste si obrázek o tom, jak vlastně nahrávání ve studiu vypadá. Takže mějte se krásně, ahoj!